jsme se dozvěděli něco o tom, jak to vzniká, jak to funguje. Slyšeli jsme pár řešení. Zase samozřejmě nejobtížnější otázka bude, jak k těm, jak ta řešení, která se nabízejí, realizovat. Slyšeli jsme taky od Ilony Švihlíkové, že ten tlak na to rychlé splácení je daný tím, že ti, kdo tomu rozumějí, tuší, že ten systém už dlouho takhle fungovat nebude. To znamená, je možná ta otázka, jestli ten kolaps bude neřízený nebo řízený, jestli teda dospějeme k tomu odlužení, kterou z těch cest. To je moje takové laické shrnutí. Ale dám slovo vám, máte možnost doplnit informace nebo se pustit i do diskuze, mít připomínky. Téma je obtížné, kde začít. Ano. Mě by zajímalo, jestli je možné nějak zabránit, to už padlo o tom, jako, že jak je obtížné implementovat nějakou legislativu na globální úrovni, té spekulaci se státními dluhopisy. Jak prostě, jak zabránit spekulaci se státními dluhopisy, které se stávají obětí spekulace a že jo, ty nejmajetní, kteří je vlastní, vlastně s tím takhle, to takhle využívají. No, ale jsou takové dvě, tři důležité věci navzájem propojené. Ta první je samozřejmě role ratingových agentur, které byť by asi neměly mít tu nejlepší pověst, tak stále si uchovávají velice silné postavení na tom finančním trhu. A protože ten jejich trh je oligopolní, vlastně tam jsou tři pouze velcí aktéři, tak samozřejmě ten jejich vliv je velmi, velmi silný. Když Evropská unie uvažovala o tom, že si ustanoví vlastně ratingovou agenturu. V případě těch evropských zemí velkou roli hrál fakt, že dlouhou dobu, i když to není nějak zmíněno v těch evropských smlouvách, ta společná hospodářská a měnová unie byla také nazírána jako dluhová unie, což byl teda fatální omyl. A těm investorům to Německo jasně dalo najevo. Nicméně velmi dlouho to bylo takto vnímáno a ve chvíli, kdy se jakoby ozřejmí nějaký omyl tohoto typu, tak potom ten rating má tendenci skočit. To znamená, nemá nějaký vývoj, že z A na A minus a podobně, ale skočí to prostě velmi rychle a zásadně, a to se projeví na zdražení toho, té možnosti financování, pokud se vůbec nějaká najde. To znamená, že se zvýší riziková prémie pro tyhle země až na úroveň, která je naprosto nesplatitelná, což se stává velice často. A potom musí nastupovat teda půjčky jiných aktérů, jako je tam třeba nechválně posluhá trojka, jako ten správce toho procesu. Já si myslím, že jedním z těch, jednou z těch možností je zákaz tzv. CDS, to znamená Credit Default Swap, což je speciální typ derivátu. Je to vlastně finanční instrument, který velmi intenzivně používala, nevím, jestli ještě pořád, firma Goldman Sachs. CDS mají řadu forem, nejnebezpečnější je tzv. Naked CDS, to znamená, vy si vlastně jakoby, vy se pojišťujete proti bankrotu někoho, třeba státu, ale nemáte na to pojistný zájem. Jo? Je to asi tak, jako byste se pojišťovali na to, že sousedovi vyhoří barák, jestli mi rozumíte. Jaké pak asi budete mít další motivy. Jo? Tyhle ty speciální CDS, kdy nemáte pojistný zájem, myslím, že Německo je zakázalo. To znamená, že tady je možnost s tím něco dělat. Tohle bych jako by tady by začala, to je podle mě jako by to nejjednodušší. Mnohem obtížnější je samozřejmě otázka regulace a vůbec postupu k ratingovým agenturám. Souvisí to hodně i s tím, že ti věřitelé nebo spekulanti, ten rozdíl dneska je, nebo investoři spekulanti, tam ta hranice je velmi tenká v současné době a docela se mění. To znamená, že oni jakoby nemají informace a mají tendenci podléhat tomu, co ty ratingové agentury říkají a interpretovat to, i tedy způsobem, který pro tu zemi může mít
fatální následky. Takže to je krok číslo dva, poněkud obtížnější, případně vytvoření vlastní agentury. Otázka je, jestli tady by to mělo nějaký dopad. No a pak samozřejmě ty přístupy k tomu financování. Jak už jsem říkala, je vždycky lepší mít zajištěno vnitřní než vnější. Samozřejmě ideální je nemít vůbec žádný dluh nebo minimální dluh, protože jakmile prostě ta hranice dluhová je vyšší a to platí u domácnosti, u státu, i když jinak ty aktéři se velice liší. Já jsem zrovna velký odpůrce toho srovnávat domácnost a stát, ale tady platí ten základní princip, že skutečně potom ta vydíratelnost je velká. Potom ten nástroj, podle mého názoru, není spolehat se na to, že někde seženu levné financování od nějakých přátel, třeba nevím, z Číny, a to zrovna jako nebude úplně ideální možnost, ale prostě snažit se koordinovaně obnovit tu fiskální kapacitu, jo? Což jako když to obstupňuju, tak to je ten úkol nejtěžší a na nejvíc dlouhou dobu. První a ten základní, jakoby nejjednodušší, je zákaz těch CDS, především těch, kde nemáte pojistný zájem, nepojišťujete jakoby něco, v čem jste sami přímo zainteresování, když to řeknu takhle. Když tam mám třeba dotazy nebo dvě připomínky. Loni proběhla zpráva, že Německo splatilo poslední své nějaké dluhy Velké Británii, čili asi v tom 56. roce to nebylo sakum pikum všechno. To se vleklo ještě nějaký dlouhý léta. A pak teda jeden dotaz. Když se v 90. letech v České republice a na Slovensku množili bankroty SROček, tak nebyl problém pro vlastníka SROčky si založit druhou, třetí, čtvrtou, xtou. Tehdy nám říkali odborníci, že tajemné z toho ve Spojených státech nelze. Tam prostě zbankrotujete a dokud teda neuhradíte druhy, tak jako nový podnik si neotevřete. Tak by mě zajímalo, zda by se tady len to v tom případě bankrotu státu nedalo nějakým způsobem aplikovat. Jestliže teda politici dovedou stát bankrotu, tak aby se nemohli založit nový stát. Aby nemohli být zvoleni znova. Jestli takovou tu podmínku bychom tam neměli tlačit. Že teda, když jste to byli dobačovali, těch vážený establishment, tak jako jděte od válu. Děkuji. No, takže jsem přesně chtěl, tuto otázku bych nemusel odpovídat, jenom na to je dobré, to velmi zjemný vojena čisto. Takže ten londýnský proces byl samozřejmě složitý, ale právě, jako tak si to vemte, máme teda kolik let po válce? 60? 60 let, něco mí, máme po válce a teprve teď splatili ty dluhy. Jo. Protože v těch londýnských dohodách byla věc, kterou my chceme taky. Aby totiž oni zrušili dluhy a ty splátky, jo, takový ty nesplatitelné dluhy v uvozovkách zrušili a ustavili, že Německo má platit jenom ty dluhy, které jsou ve výši 5% exportních příjmů. Jo. A to je to, co my tvrdíme, že je udržitelný dluh. Jo. To neznamená, jako, že bychom těm státům řekli jako 100% odlužení. My jsme měli tuhle debatu velkou v té kampani. Jako, já jsem tam patřil mezi ty realisty a jako ty radikálové tvrdili, že má dojít ke 100% odlužení, ale my jsme právě říkali, jako, proč 100% ty státy, které půjčili, tak tam taky žijou lidi, kteří jako, ty peníze potřebují, tak jako, udělíme to tak, aby to bylo skutečně udržitelné. A bavili jsme se právě, a to je taková naše hranice, aby ta kvóta, exportní příjmy a dluhová služba byla na 5%. Jo, to je jako důležitý východisko. A navíc stála. Jo, jako v tomu Německu byly ustanoveny ty splátky natvrdo. Jo. Tuto splátku jste měli zaplatit a bude to úročený takovouhle sazbou. A bylo jasný, že to prostě splatí někdy v době, kdy si mohli myslet, že budou ještě tři války mezi tím, že? Podle té tendence, jak to tenkrát vypadalo. Takže jo, tady vidíme ten příklad, že to jde tímhle způsobem řešit a že to ty státy nakonec zaplatí. Takže udržitelnost dluhu, to je jedna věc, která je v tom důležitá. Myslím si, že ta kvóta 5% exportní příjmy
a dluhová služba je důležitá. A pak teda právě, když se bavím o tom bankrotu, tak samozřejmě otázka, který politici za to můžou. No, když máme ty diktatury, tak jako to je jasný, tak jako akorát my to teda nemůžeme hodit na ty diktatury, protože nám tady nechali nějaký peníze ještě navíc, jo, který jsme to provařili. Ale v těch diktaturách ošklivých, který jim nenechají ani ty peníze, tak tam to jako můžeme hodit na ty diktatury. Ale na koho, že jako v těch diktaturách? Na toho diktátora nebo na ty byrokraty? Ale ty byrokrati jako ten Janota, no ale ten ještě jako... Tak ten Janota zase seděli v té byrokratuře potom, byrokracie potom, že? Tak u toho Janoty to bylo naopak, ale no, je to jako složitý, pro ty lidi nevyměníme, že jo, v té zemi. Jo, to je bohužel ta smůla, že jako, když uděláme ten převrat, tak my nemůžeme jako vzít a vyměnit ty lidi, že jo, pak nám ten, jako, co dělal svazáka na ČVUT, pak dělá ministra financí, že jo, a tak. No, takže to je potom těžký. Takže já s tímhletím jako mám problém, ale to by si měli vyřešit ty lidi. Jestliže ty lidi si to nechají jako prostě líbit, tak je to, tak s tím nic neděláme. Nicméně, ten státní bankrot, jo, to insolvenční řízení státní, by napomohlo tomu částečně s těma derivátama, nebo s těma derivátama moc ne, protože ty deriváty tam se toho schová spousta, ale s těma státníma dluhopisama by umožnilo to, že ti věřitelé si dají pozor. Jo, protože tím, že víte, že se vám taky může stát, že ty peníze naprosto legálně nedostanete, tak si dáte se sakramentský pozor na to, aby komu budete půjčovat. Jo. Když Američani, Francouzi a Němci půjčili Filipínám peníze na to, aby si postavili jadernou elektrárnu na sobce, jo, tak to byl pro ně dobrý job, akorát ty Filipínci to splácejí do dneska, přestože ta elektrárna nikdy nebude fungovat, protože prostě jaderní elektrárny na srdce se nespouštějí, že jo. Nicméně tam pěkně stojí, že jo, v Bátánu. Marcos za to vyfakturoval 5% pro svoji rodinu, že jo, ta jeho dcera se teď ukázalo, že má peníze v těch, jo, ta je jedna z prvních, co byly provařený v tom líku z těch daňových rájů, jo, takže Marcosovci to mají v pohodě, mají ještě nějaký zámečky na Loáře, takže ty jsou za vodu a prostě Filipínci mají tamhle v pohoří pěknou jadernou elektrárničku a Němci, Francouzi a Američani do dneška inkasují od těch chudáků Filipínců peníze za tuto půjčku, která je naprosto nelegitimní. Jo. A tohle by se nemohlo stát, protože ten dluhový audit, jak tady už mluvila, dluhový audit je, když prostě ať už věřitelská nebo dlužnická země si prověří svý dluhy nebo úvěry a zjistí, hele, tady jsme udělali chybu, jako třeba Norové, tam nevládky a někteří politici donutili Norskou dělat dluhový audit a zjistili, že třeba v 80. letech, když byla krize na trhu s loděma, jo, moc netýká, zase tu flotilu, co jsme měli, jsme nechali kuženýmu a ten zlikvidoval, ale v těch 80. letech jsme měli lodí víc, než bylo potřeba. Takže když v 80. letech prostě byl problém na trhu s velkýma loděma, tak Norové nevěděli, co s těma loděnicema, ale protože tam mají sociální stát, tak si řekli, aha, my půjčíme chudým zemím peníze na to, aby si od nás koupili ty lodě a oni nám to zaplatí. Jo? Jako super idea. Jo? Jako vy jim prostě, jako ještě to dostanete s úrokem zpátky a ještě uživíte svý loděnice. Stačí, když podplatíte pár prostě nějakých ministrů někde. A skutečně to takhle udělali a Norové zjistili potom teda v těch na přelomu tisíciletí, pak se to táhlo, že tohle to teda nebylo úplně správné řešení a ty dluhy odpustili. Omluvili se dokonce těm zemím za to a odpustili jim ty dluhy, které z tohohle toho vznikly. Jo? Jako my jsme půjčili Saddamovi Husajnovi kolem 40 miliard korun na zbraně. Jo? Z toho 10%, jenom 10% byly civilní dodávky. A my to teď chceme zpátky. Jo. Jako proč? Protože Saddam Hussein z toho úspěšně vraždil svý lidi. Jo, my jsme tady živili teda aerovodochody, protože jsme mu to nedali jenom jako samozřejmě v penězích, ale dali jsme mu to v těch zbraňových systémech, které jsme tady vyráběli. Že, a tak. Špidla mluvila jsme teda o polovině, pak
to utichlo, že dneska se nemluví o ničem, akorát o demokracii v Iráku. Jo? Ale to, že my jsme bojovali za to, aby oni tam tu demokracii neměli, a to teda se sakramentsky úspěšně, tak o tom se nemluví. Jo? Ale Saddama Husajna jsme podporovali všichni, protože všichni jsme neměli rádi a já to láhá Chomejnýho. Takže Saddamova armáda byla asi jediná, ve které lítali MIGy i Fantomy vedle sebe a stáli na jednom letišti, protože peníze jsme tam spali všichni. Jo? No a dneska bychom to rádi dostali zpátky. My jsme si mysleli, že se přiživíme na tom dalším zadlužování Iráku teďkon, že jo, jako v tom rekonstrukčním týmu, ale oni si ty Halliburtonové a podobný dali se v sakramentský pozor, aby se do toho naši Kellerové a další tyhle ty nepřipletli, takže ani tam žádný vývar neuděláme. Ale jako tady vidíte ten příklad, že my sami máme jako dost másla na hlavě, jo. Nehledě, že máme teda ještě jako spoustu min, které jsme vyrobili tamhle v půdě v Angole. Jo. Ale jako ta představa, že my jsme jako ty holubičí povahy, a že jsme se na tomhle tom nepodíleli, je omyl. My jsme na tom vydělávali se sakramentsky slušní peníze. A teď bychom teda měli převzít svoji zodpovědnost. A na závěr ale musím říct, že ta Česká republika, když jsme měli zájem dostat se do DACu a OECD, tak jsme v roce 2000 odpustili skoro všechny dluhy chudým zemím právě v rámci té HIPIC iniciativy. Jsme odpustili dávno předtím, než prostě, tedy můžeme říct 11 let předtím, než se k tomu dobrali ty bohatý. No, takže my těm zemím, který byli v HIPIC, jsme tomu odpustili už v rámci toho zasedání Mezinárodního měnového fondu a Světové banky. Takže tak. Oni by nás tam nějak nevzali. Takže... Dobrý den, já jsem Michal Ulver, jsem z občanského družiny Akorn. A mám takovou otázku. Bavíme se tady o dluzích, ano, v rámci Evropské unie, o penězích vlastně v finančním systému, tak nějak jsem to pochopil. Já jsem přišel vlastně do diskuze, takže jsem úplně nepochytil začátek. Ale přemýšlím nad tím, jestli vlastně z určitého hlediska by nebylo výhodný přijmout v České republice euro a v dalších krajinách Evropské unie, kde ještě není zavedený. Z toho hlediska, že třeba vlastně, když ta většinová část těch občanů vlastně určí podmínky jako kolektivně, jako jeden celek, tak se lépe oslovují, protože vlastně každý ten národ má jiné pojmenování, jiný charakter, jiné ekonomické i dobře kulturní vlastnosti, ale v rámci toho eura se lépe osloví, každý úplně stejně, a stejně se osloví vlastně i z našeho hlediska, že vlastně mějte takové a takové požadavky, a vlastně, jestli by to nešlo nastavit vlastně úplně lidově, aby to vlastně fungovalo. Máte nějakou takovou koncepci, anebo někdy jste se zamysleli nad takovou možností? Děkuju. Máte ještě? No, můžeme posílat, ale... Filip Vnímský sociál, já bych se rád akorát zeptal, jak se přesně určují výše splátek dnešních úvěrů. Jo, přesně. Když ještě můžeme něco přidat? Obecně. Já taky ne, ale obecně, jako jestli jsem příznivcem eura, když to má přijít za sebe, euro a respektive ta hospodářská měnová unie je špatně nastavená. Je nevyvážená, já tady nebudu otravovat s ekonomickýma detailama, s tím otravuju svoje studenty, ale celkově prostě ta hospodářská měnová unie je institucionálně nastavena špatně. A dokud se to nezmění, tak to dobře fungovat nebude a bude to vytvářet řadu těch asymetrických problémů, které dneska dobře vidíme na tom jižním křídle a taky na Irsku. Z tohohle důvodu já sama jsem odpůrcem vstupu České republiky do eurozóny, protože už vůbec bych nelezla nikam, když nevím kam, protože ty podmínky se neustále mění a dneska získávají velmi silnou restriktivní povahu, hlavně pod tou taktovkou Německa. Takže z tohohle hlediska si myslím, že euro se stává přesným opakem, než bylo zamýšleno,
asi bylo zamýšleno jako integrační posun, ale v současné době je to faktor, který tu Evropu velmi silně rozděluje. A samozřejmě zbuzuje i řadu vášní takových těch toho obnoveného národního šovinismu, kde ty Němci jsou ty pilní včeličky, které na nás všechny dělají a celý to jižní křídlo se válí a nedělá nic. Jo. To euro tomu přispělo. A právě i ta hospodářská měnová unie tím, jak je od začátku velmi nevhodně vymyšlená. Poslední věta k tomu. Společná měna je velmi silný nástroj a všechny historické příklady nám říkají, že může fungovat jenom za jedné podmínky, a to je politická unie, což je krok, na který není připraven nikdo. Ani ty politické elity, ani občané. A z toho důvodu jsme dneska tam, kde jsme. Nebude říkat, kde jsme. Ne, nebudu. Ještě není 10 hodin, neřeknu, kde jsme. Tomáš, chceš k těm dluhům, jak se počítá ty splátky? No, to je... To by všichni rádi věděli. Já myslím, že by to věděli i ty, co stanovujou ty částky. Ale jak jsem říkal, jako tady jsou ty dva základní kluby, které prostě připravují ty podklady pro MMF a pro ty další věřitele. Jo, protože vlastně ty jsou nejdůležitější. Jo, ten londýnský klub a pařížský klub. Furt běžejí, jsou tu uzavření, tajné jednání, nevíte, kdy se scházejí, jak se scházejí, co tam domlouvají. Jo, nikdo k tomu nemá přístup. A vlastně to, co potom z toho vyleze, tak to potom vydávají za nějaký jako mezinárodní dohodu. Ale vidíme právě na tom Řecku, že to jako bezkoncepční, nic to neřeší, jako vy nevíte, co se bude dít za 3 měsíce, jo, každou chvíli se to změní. Jo, teď přišli na to, a to jako to psal nějaký bloger na Aktuálně, nebo na Mladý frontě, nebo možná nějaký outsider media, taky, jako kde kdo to věděl, jako jestliže prostě to Řecko dostanete takhle na kolena, tak to bude ještě horší, takže dneska jako odhaduju, že budete muset pustit Řecku dalších 50 miliard na to, aby nahradili ty jatrogenní škody, které způsobili těma dosavadníma krokama. Jo. Takže jako oni vlastně působějí, teď budou jako řešit ty problémy, které sami způsobili. Ale bohužel jako ten systém, který je naprosto nekoncepční, k tomuhle tomu vede. A já jsem zase, já to vidím prostě na, jako z toho praktického hlediska, ať už teda jako za mojí organizaci, která je členem jak Svazu průmyslu a dopravy, tak teda členem několika svazů v nevládních organizacích. A jako, nám ta situace s korunou působí teda hrozný problémy, jo. Jako ta naprostá nepředvídatelnost jako vývoje kurzů, jo, kurzové ztráty, to, že jako nevíme, co se bude dít. To jako navíc teda mě by jako na euru bych viděl jednu velkou výhodu, že bychom to neměli Národní banku, jo, protože já naši Národní banku považuji za zločineckou instituci, jo, která může za většinu těch problémů, který tady dneska máme, jo, jako pády bank, že jo, a další věci, které se tu děly, které ta banka neregulovala, jo, a i ty věci, které mohla regulovat, tak dlouhou dobu vlastně jako nechávala plavat, jako jsou třeba právě úvěry privát, teda ty malé úvěry, které dělaly banky, že jo, ty nebankovní instituce nemá páky, ale to je zase její problém, protože jako ta banka může jako iniciovat zákony, má, jako ne, že by to měla ústavně daný, ale jako figuruje v každých zákonných vyjednávání a nebo může navrhovat tyhle ty věci, jako na to má ten postup. Takže samozřejmě, že nebankovní instituce už dávno měly spadat pod regulaci Národní banky a pak by Kellner a Beran nemohli dát prostě ty opravdu zločiny, které tady páchají. A to, co vidíme, prostě tu obrovskou zadluženost a ty obrovské úvěry, které tady jsou, tak to je tenhle problém. Takže já vidím euro jako i v tomhle kontextu, ale samozřejmě jako myslím si, že to má Ilona naprostou pravdu, že bez toho, aniž by tady, nejsem si úplně jistý, jestli to musí jít až tak daleko jako politická unie, jo. Ale myslím si, že prostě nezbytná je finanční unie. To znamená prostě minimálně, aby velká část tvorby daní byla tvořená na té samé úrovni, na které je tvořená europolitika. Jo, protože prostě nemůžeme mít daňovou konkurenci a do toho společnou měnu. Jo, ale my vidíme, že jako v rámci daňové konkurence nám nepomůže ani koruna.
v rámci daňové konkurence stejně máme mraky firem, nebo dneska teda 13 tisíc, kolik je to? 13 tisíc firem je dneska v daňových rájích. A to nejsou žádný malý firmy. Jo, nebo teď, když Právo zveřejnilo tu šokující informaci o tom, že vlastně většina těch výběrů, těch exekucí jde do daňových rájů. No, protože ty firmy, které skupují tyhle ty pohledávky, tak sídlejí v daňových rájích. Takže mi přichází, no to je prostě úplně jako strašný, když si uvědomíte tyhle ty věci. No takže tam, jako kdyby měl existovat nějaký participativní model, tak by to bylo hezký, bylo by hezký, kdyby Evropa postupovala a hledala nějaký participativní nástroje, ale tímhle směrem se teda Evropa určitě nevydává a to, co vidíme, my si jenom jsme teda ty, co oba vystupovali proti všem těm paktům Euro Plus a fiskální disciplína, nebo jak se to jmenuje. To jsou věci, které naopak ukazují redemokratizaci těch evropských systémů, jo, kdy prostě z nějaký, my vlastně ani nevíme pořádně, z jakých institucí by to mělo být řízený a kdo by nám tady potom vládnul. Takže pokud to mám sumarizovat, tak jako euro jenom za těchto podmínek, nebo spíš za těchto podmínek a víc participace určitě a oddlužení a mechanismus státního bankrotu je věc, která nejenom na jedné straně, že řeší to zadlužení, a na druhé straně nastavuje vyšší odpovědnost i na straně věřitelů, který teď konci můžou dělat naprosto, co chtějí, protože vidějí, že my, blbí občani, to vždycky zatáhneme. Tam zaznělo v tomto příspěvku, že je to nekoncepční, chaotické, ale někdy to vypadá naopak, že to je velmi koncepční, akorát, že ten koncept je, aby na tom ty banky a tedy vydělávaly, dokud to ještě jde. A ta politika buď přihlíží, nebo se nechá ještě do toho zatáhnout. Není tohle, je to ta otázka, nebo No jasně. Jo. Takže je tam nekoncepční z hlediska nějaký perspektivy obecného blaha. Je to... No, když se podíváme, že to řeší právě jako v těch klubech, jo. Tak jako ty kluby samozřejmě mají třeba tuhle vizi, že na tom jako aspoň vydělají. Ale jako já si myslím, že právě tyhle orgány, že se to přeceňuje, že jako ta představa, že oni jako tady vytvářejí nějaký spiknutí, oni na to jako sami nemají, jo. Jako oni tady podřezávají větev i sami pod sebou, jo, což nakonec jsme viděli. Oni sice samozřejmě mají ten záchranný balík v těch občanech a v těch normálních plácích daní, který to nějakým způsobem zatáhnou, ale jak už jsme viděli kolikrát, že na to některé ty banky, důchodové systémy, schémata, že na to prostě dojeli. Takže jako by bylo dobrý mít skutečně nějaký orgán, který je transparentní a který s nějakou mnohem větší předvídavostí tohle řeší. Ale je nepochybný, že v pařížském klubu a v londýnském klubu řeší svoje partikulární zájmy a ty potom prosazují na té úrovni MMF, G20, G8 a podobně. Vládne nám Goldman Sachs? Nebo ne? No, chtěl by. Si nejsem jistá úplně, jestli vládne, ale každopádně má úžasnou schopnost dosazovat svoje lidi do všech možných vysokých funkcí. Počínajíc premiéry a končí guvernéry centrálních bank. U nás dokonce měli tu ideu, že by rádi prezidenta, což teda naštěstí selhalo velmi záhy. Dlouhý, jo, kdybyste si nepamatovali. Vele úspěšných v uvozovkách minister průmyslu a obchodu. Goldman Sachs to taky zkoušel, to mě rádi. Takže ten jejich vliv je bezesporu obrovský, jo, ale zase vždycky narazí i na nějakou, vždycky někdy narazí i na odpor a hlavně ten současný svět je hodně dynamický, takže můžete si dát jako nějaký plány, ale to nutně neznamená, že výjdou. Nicméně je pravda, že s tím Řeckem, s tím CDS, to jim to vyšlo jakoby fantasticky. Oni mají v tomhle ohledu velkou schopnost uvažovat v dalších časových horizontech, protože jsou finanční korporace.
náš čas ještě není vyčerpán, tak pokud máte... Prosím. Já bych měl dotaz, který se trochu týká fungování daňových rájů. Vlastně, jak přesně funguje daň z příjmu právnických osob? Je to tak, že se vůbec netýká zdanění zisků firem, které nemají v té zemi sídlo? A nebo se jenom vlastně využívá toho, že ty podmínky jsou výhodnější, že se třeba ten zisk daní, ale třeba ne tolik jako těch zemí, které mají, teda těch firm, které mají to sídlo v té dané zemi. Tak ta otázka byla, jak vlastně probíhá to fungování zdanění přes daňový ráje nebo ty daňový úniky a jestli je to teda tak, že tady nedanějí vůbec ty firmy, které mají pobočky nebo které sídlejí jinde. Ne, je to tak, že ty pobočky samozřejmě daní tady, jo, jako i IKEA a já nevím, jaký podnik, daní tady ty zisky, které tady vytváří. Jenže jako právě díky té složité struktuře, kterou oni si vytvoří. A teď se bavíme o vyhýbání se daní, nikoli o daňových únicích. Jo. Daňový únik je nelegální věc, to se v Čechách hrozně moc plete. Jo. Jestliže se přesunete svoji firmu do Holandska, tak to není nic nelegálního. Je to vyhýbání se daní. Je to nemorální podle mě, ale to je jako všechno, co k tomu můžu říct. Jo. A dalo by se tomu zabránit právě třeba odstranění daňový konkurence. Ale jako jestliže jako uvedu příklad legálního vyhýbání se daní, který provádí firma IKEA. Jo. Jako v IKEA máte, u každé lampičky máte napsaný, kdo ji vyrobil. Jo. A to je proto, že ředitelství zprávy duševního vlastnictví sídlí v Holandsku. Proč v Holandsku? Protože v Holandsku se zisky z duševního vlastnictví daní s nulovou sazbou. Jo. A my máme s Holandskem dohodu o dvojím zdanění. Takže jestli se něco zdaní v Holandsku, tak už se to nemůže zdanit u nás. Jo. I když se to zdaní s nulou. Takže IKEA, za to, že má na ten obchodní dům, co tady je, takže za to, že má ten štít IKEA, za to, že tady prodává ty lampička, tak odvádí velkou část těch zisků jako platby, to znamená jako náklad, odvádí do Holandska. Jo. A to znamená, že tady snižuje základ daně a z toho pak teprve platí nějakou daň. Jo. A takovýchto struktur má IKEA několik. Jo. Finanční ředitelství má, teď si vymýšlím, to s tím duševním vlastnictvím je pravda, ale tak budu mluvit o jiný firmě. Ale takhle mají ty firmy třeba jako účetnictví. Na Kypru, někde jinde mají ty, jak se to jmenuje, grafiky a někde jinde mají zase něco jiného, a v Číně mají prostě nějaký call centrum, jo, nebo v Indii. Jo, takže jako takhle převádí ty peníze. Ale jako pokud si neúčtuju, jak tady řekla už na falešní ceny, jo, nesprávní ceny, tak je to legální. Jo, na tom nic není, prostě je to outsourcing. Jo. Jako, existují způsoby, jak se tomu vyhnout, a taky jako je třeba v rámci tak Justice Network mluvíme o tom, jak se tomu vyhnout. A to je vyhýbání daní. Daňový únik je, jestliže by IKEA za to duševní vlastnictví chtěla třeba za to, že někdo vymyslel lampičku a za to, že prodá tu lampičku, tak by chtěla třeba větší cenu, než je cena té lampičky. Jo. To znamená, že my na to máme zákon, to je nezákonný, to je prostě směrnice OECD, kterou jsme taky aplikovali, je to takzvaný rovný jednání. To znamená, vy ve své firmě si musíte účtovat mezi sebou ceny, které jsou na trhu obvyklé. Pokud ne, tak daňový úřad má možnost to doměřit. Pokud je to nějak jako neobvyklý, tak je možný dát vás k soudu a obvinit vás z trestního činu. Jo? To jsou ty falešně deklarované ceny. Jenže vy, když uděláte obrovský řetězec firem, jo, třeba 60 firem nebo 70 firem, a až teprve tam na konci je ta, která vám účtuje papírový kapesníky, jeden za stovku, jo, tak to je cena, kterou vykupujete na trhu. Jo, tím jako vy samozřejmě ten papírový kapesník v Číně koupíte jako tunu za stovku, jo. Ale vy si jeden účtujete za stovku, to znamená, že jako ty peníze zůstávají v tom daňovém ráji, jo, protože ta firma, která vám prodává za stovku, sídlí v daňovém ráji, ale vy si tady snižujete daňový základ, nebo až se dostáváte jako do ztrát, protože řeknete, ježkojivo, či já tady nemám vůbec jako prodávám prostě tady ty papírový kapesníky potom za korunu 20, jo, ale jeden kupuju za stovku, jo. Takovýhle prostě mezinej obchod. Takže prosím vás, snižte mi třeba sociální platby.
Jo, sociál, ať nemusím platit sociální a zdravotní za svý zaměstnavatele, protože jinak budu plajte a jako budu muset propustit všech svých 100 zaměstnanců. Jo, ale vy máte jako miliardy, miliony, miliardy se vám ukládají v daňových rájích, který ovšem vy potom můžete použít na to, abyste přišli někam na úřad a řekli, hele, já bych chtěl zakázku dodat papírový kapesníky na pražskou radnici, a tady máš prostě tuhle tu diamantovou kartu a utrácej si, jak chceš, celý rok. Jo? Je to anonymní, nikdo to neví, prostě, kdyby jsi šel do krámu, tak tam prostě si můžeš koupit auták na tuhle tu kartu, je to v pohodě, nikdo o tom neví. Jo? Takže tohle to s těma penězma je potom možný dělat, protože ty peníze jsou nedohledatelné. A proto právě G20 teď mluví o tom, že by se kvůli tady tomu nelegálnímu vyhýbání se daní udělali to, co už existuje ve Spojených státech, protože Spojené státy mají menší, v absolutních číslech mají menší daňový úniky, než máme my. Jo, my jsme 20. na světě v daňových únicích. Jo. Víc než Egypt, jo, máme. V absolutních číslech teda. 140 miliard ročně v průměru je spočítaný. To jsou velmi konzervativní výpočty. Jo, postavení na mezinárodních statistikách Měnového fondu a Světové banky. Takže, aby se zabránilo těm nelegálním únikům, tak by se udělal monitoring všech bankovních toků, automatický reportování. Jo? To znamená, jestliže by tek nějaký tok z České republiky, třeba na Kypr, ta kyperská banka by okamžitě dala vědět do nějakého fajlu, kdyby se to střádalo, by tam přišel záznam o tom, že tam přetekly tyhle ty peníze. A finanční úřad, pokud by měl nějaké podezření, tak jenom vejde do toho fajlu a najde si, hele, vy jste tady převedli tyhle ty peníze. A kdyby dělal nějakou důkladnou kontrolu, tak nějaký kluci a děvčata na finančáku by prostě mohli dohledat celý tyhle ty toky a komu vlastně ty firmy patří. Protože další věc je, že by se zrušily právě ty anonymní akcie, o tom taky mluvil Barroso v tom dopise, který teď rozesílal G20, že se musí ztransparentnit vlastnický vztahy. Protože dneska nejenom, že máme ty anonymní akcie, ale máme ještě trusty, svěřenecký fondy, jo, což je jako docela humanistický původně zadání, ale nakonec z toho prostě samozřejmě jako vždycky to využil kapitál. A ke svěřeneckým fondům se nedostanete vůbec. Jo, jako vy vůbec nezjistíte, kdo to je. Jo, tam je nějaký právník, který operuje s nějakýma firmama, který prostě tamhle potápějí tankery na Aljašce. Jo, ale jako vy nevíte, kdo to vlastní. Takže tohle to by se mělo zprůhlednit. A tím pádem my bychom všechny tyhle ty věci mohli udělat. Ale na závěr, k čemu nám to platí? Nám v Čechách ničemu. My jsme tady měli tu kauzu s Beranem, s Profikreditem, že když se zjistilo, že Beran si takhle do toho svýho fondu, do té své nebankovní půjčové instituce, která byla vyhodnocena jako nejhorší, jo, Člověkem v tísni, jako nejhorší ze všech těch hned ještě před tím Kellnerovou home kreditem, tak ten měl, teď si nespomínám, kde v daňovém ráji, firmu, od který si půjčoval za 20% peníze. Jo, a pak je splácel s tím 20% úrokem, ale od své firmy, jo. Takže tím zase snižoval ten daňový základ. Daňový úřad na to přišel. Co se stalo? Nic. Státní zástupce, jeden z nejúspěšnějších státních zástupců v této republice, pan Fiala, že jo, který pak rok dělal soudce, přišel, že na to nemá, naštěstí sám, ale kam odešel na státní úřad. Že jo? Takže dneska ho máme někde ve státním úřadě. Takže pan Fiala to prostě celý jako nedokázal dovíst k nějakému konci. A já nevím, jestli se to podařilo tomu finančáku aspoň dopočítat, jo, tu daň. O tom nejsem informovaný. Ale bohužel, jako my jsme v situaci, že přesto, že ty zákony máme, tak ty daňové úniky jsou velký. Jo, takže to, jako ta daňová problematika není zas tak jako až složitá, co se týče těch daňových úniků. Ale bohužel, jako jednak nefungují ty finanční úřady a jednak ten monitorovací systém v Evropě nefunguje a Američani s náma nechtějí do Holportu, protože nevěří. Nutno říct oprávněně, že by evropské země byly schopné zachovávat bankovní tajemství. To znamená, že by ty klienti,
který převádějí své peníze, protože zrovna ty žijou někde v Austrálii nebo třeba v Čechách, že když sem převedou peníze, že prostě tady o tom hned nebude každý vědět. Jo. Což prostě je problém, protože nevím, kdo z vás někdy převáděl peníze z jedné banky do druhé, ale mých pár kamarádů, kterým se to stalo, tak přestože jim nikdo z banky, protože byli furt v mínusu, že? Tak přestože jim jako nikdo leta nezavolal, tak najednou, když začali převádět své peníze do druhé banky, tak najednou jim volalo 6 bank, jestli náhodou si nechtějí zařídit účet u nich. Jak je to možný? Jo. Náhoda? No, když se to stane jednou, dvakrát, třikrát, už to začíná být podezřelý. No, takže je fakt, že jako tu bankovní tajemství a ty úřady v té Evropě prostě, zvlášť v některých zemích, jo, nefungují úplně přesně tak, jak by měly. A samozřejmě ty Američané se bojí, že by jejich voliči nebyli šťastní z toho, že prostě někde v Rumunsku má daňový úřad přístup, nějaký úředník na daňovém úřadě v Rumunsku má přístup jako ke všem účtům amerických občanů. Jo, jako celkem pochopitelný. Jo, což třeba daňový úřad ve Spojených státech skutečně má, protože tam je to tak, že každá banka, která chce podnikat ve Spojených státech, musí tohle umožnit. Že zpřístupní finančním úřadům konta všech Američanů na celém světě. Ne, že by to, protože jsou samozřejmě banky, které nefungují ve Spojených státech, mají nějaký pobočky, ale jinak to takhle je. Takže to je ta země s tím volným trhem. Takže jsme z toho trošku zdeptaní ze všeho. Ale je určitě dobré znát co nejvíc, jak to chodí, když se tady vlastně chceme bavit o alternativách. My jsme v obou těch příspěvcích byli některé zmíněny. Možná už nevidím žádné zvednuté ruce, takže bych vás ještě požádal o krátké rezume nebo právě pár vět k tomu, jak by ta cesta teď měla jít dál, chceme-li ten trend zvrátit. Alternativa z dola? No, tohle moc dole nepůjde. Tohle je zrovna téma, které musí vrcholně zhora. Respektive je dobrý, když je tam nějaký občanský tlak. Já si myslím, že třeba ve Velké Británii ty skandály se Starbucks a s dalšími firmami byly hodně zviditelné tím, že se tam rozvinulo občanské hnutí UK Uncut, které začalo systematicky upozorňovat na ty firmy, které jsou v Británii činné, dosahují velkých zisků a neplatí tam daně. Takže to je důležitý samozřejmě. Já si myslím, že u nás bychom taky potřebovali něco takového, jako je český UK Uncut. To znamená nějaký hnutí, který bude sledovat, jak tady někteří platí, neplatí daně, jak se odlifrovali do Holandska a potom ještě byli někteří zvoleni podnikateli roku. Že to by nebylo špatné, aby se ukázalo teda ty odtoky a zároveň to porovnat, jak se pořád říká, s těmi nadměrnými sociálními výdaji. To by byla velice důležitá osvětová práce, ale ta řešení i na té úrovni národní se dá hodně udělat. Vím, že u nás chronický velikánský problém je DPH a úniky s DPHčkama, falešný fakturace a tak dále. A to jsou opravdu, to jsou obrovský cifry, jo, nemluvím o tom, že večerky neplatí žádný DPH, neplatí nic de facto. Tam se jede na výkazy 0000, jsou zase obrovský úniky. Ale to hlavní se musí stát na té úrovni nadnárodní, v našem případě na úrovni Evropské unie a postupu a těch společných předpisů. Myslím si, že je tady určitá reflexe, byť nedostatečná toho, že ta fiskální konsolidace a la Řecko je vrcholně neúspěšná, nejenom morálně, to je zase tak moc nezajímá, ale prostě je kontraproduktivní, ekonomicky nepřináší ani to, co měla, takže tady asi nastoupí nějaká, doufejme, revize rozumnější a tedy i ten tlak po té fiskální kapacitě, to znamená, aby stát měl schopnost, byť třeba v koordinaci s jinými, vybrat dostatečné množství zdrojů, to je naprosto zásadní.
Takže tady bych viděla nějaký pozitivnější tendence, když nechci být přílišný optimista, ale obávám se, že je teda zoufale, nevidím v České republice, kdy těch daňových, ať už vyhýbání nebo odtoku přímo, je velikánské množství a kdyby jenom to fungovalo o něco lépe, včetně důchodového účtu, to prostě žádný problémy s deficitama vůbec mít nebudeme. Jo, to jsou všechno velice řešitelné, dobře řešitelné věci. Takže na evropské úrovni ano, a kdyby bylo české UNCUT nebo něco takového, tak bych to velmi přivítala. No tak samozřejmě ta to příjmová stránka v tom dlouhovém managementu hraje velkou roli, to znamená právě dneska se ukazuje ty daně, ty daňové úniky a vyhýbání se daním je jedním z největších problémů a mluvilo se o tom, nebo dneska se o tom mluví opravdu jako o největším problému, který se musí začít řešit. A je vidět, že konečně ta G20 přišla vlastně poprvé v historii s nějakým konkrétním návrhem, jo? Ne, že jako, samozřejmě ano, musíme dělat něco s daňovými rájima. Ale to, že navrhli teda jako jeden konkrétní mechanismus, který teda ještě, já musím jako hrdě říct, že to právě připravovali hodně ty návrhy kolegové z toho tak z Justice Network, takže tady vědět, že právě ty studie jako ze spoda pomáhají formovat tu politiku. Konec konců i to odlužení, jako to džubelí, že jako tam se hrálo velkou roli. No a pak si myslím, že opravdu naprosto nezbytný je ta regulace a vytvoření mechanismů toho insolvenčního řízení pro státy. Tak jak říkám, už se na tom pracuje leta, zatím to furt nějak nevypadá, protože spoustě lidem a spoustě firem, bankám se to nehodí, ale dokud nebudeme mít nastavený nějaký předvídatelný, transparentní metody, který ještě k tomu postaví věřitele a dlužníka na stejnou loď, na jednu rovinu, aby nesli to odpovědnost společně, tak se toho taky moc nezmění. Jo? Protože pak, když budeme mít jako ještě víc, vybereme z těch daní, tak pak jako ještě víc budeme platit jako na těch půjčkách. Protože ta daňová spravedlnost je na obě strany. Jo, ta daňová spravedlnost zase není jenom v tom výběru těch daní, ale i v tom nakládání s daněma. Jo, takže jako já bych tady chtěl, protože dneska jsem hodně mluvil ve prospěch Spojených států amerických, takže dneska bych tady zvolal na závěr americkým heslem, které stálo u zrodu americké revoluce, žádné zdanění bez reprezentování. Pěkný večer. Takže na závěr máme krásné dvě výzvy, tak uvidíme, co z toho bude. Já vám děkuji za to, že jste přišli, za pozornost. Děkuji našim oběma referentům, kterým už jste také poděkali potleskem. Připomínám, že tyhle ty naše večery Pražská škola alternativ se koná díky podpoře nadace Rozy Luxemburkové. Zveme vás na příští týden, kdy to bude také hodně zajímavé. Budeme mluvit o krásném zeleném světě, o mezích zeleného kapitalismu, což je jeden takový současný proud, který říká, že kapitalismus je dostatečně flexibilní a inovativní, aby vyřešil i všechny ekologické problémy, když se pustí tedy do ekologického kapitalismu. Takže s touto tezí budeme tady příští týden poněkud polemizovat a vystoupí Ondřej Horký Hluchaň z Ústavu mezinárodních vztahů, Eva Franíková z Masarykovy univerzity v Brně a moderovat bude Tomáš Tožička. Takže příští týden na viděnou. Ještě upozorňuji, máme tady dvě petice k podepsání. Jsou to petice v rámci Evropské občanské iniciativy, to znamená celoevropská petice, kde je potřeba sebrat 1 000 000 podpisů, takže každý podpis dobrý. Jedna se týká vody jako lidského práva, přístup k vodě, a druhá se týká
bezpodmínečného základního příjmu. Tak pokud vás tahle témata zaujímají, tak podpište a jsou tady zase k dispozici různé publikace. Hezký večer.